Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Football Cup. No a dneska dáme opět nějaký ty další tady srandičky. Minule jsem natáčel video, který se mi bohužel neuploadnulo, takže se bohužel nic nestalo. Samozřejmě novinky, které se změnily od minula a co se stalo minule v tom videu, který se mi bohužel neuploadnulo, tak se stalo to, že jsme postoupili do 9. ligy, tady z týlen, přesně tady z týlen z té ligy, kterou jsme hráli minulou sezonu, tak jsme se dostali do té 9. No a dneska hrajeme první zápas s Athénami, no a můžeme ten začít, takže jdeme na zápas, necháme to jako minulé a začínáme opět zase tady v naší sestavě, kterou si pamatujete z minula. Samozřejmě mi trošku mrzí, protože já jsem chtěla ten záznam z toho videa, který jsem měl. Tak se mi to... Počkám, mám, já si pčíknu. Ne, dobrý, tak v pohodě. Žádný pčíkaň nebude. Ale mrzí mě to, protože jsem si ten záznam to vymazal a tím pádem jsem ho nemohl uploadnout znova a trošku mě mrzí, že se to neuploadnulo, protože jsme slavili postup. A bohužel se to neuploadnulo a to mě fakt, to mě fakt mrzí. Samozřejmě nedá se svítit, chyby se stávají a hlavně z chyb se člověk učí, takže tak, ale já už se radši budu soustředit na hraní. Tak Olajinka, Pítr Olajinka, výborně, jde Abanese, Dragony a tady Mitrovič to mít nebude. Hajsáfy. Hajsáfy. Mitrovič tady útočí na Hajsáfyho. Tak, Bakary. Bakary se snaží projít, ale nepovedlo se to. Kráša. Kapitán aktuálně Zvezdy. Ne, v realitě. Tak Osman Bakary teda pořádně to tam zandal a vedeme 1-0. Dámy a páni. Teda páni a dámové. Tak, Bakary. Bakary se dostává do pokutového území, ale balon nevybojoval. Bakary. Přihrávka na Mitroviče bude přesná, ale Mitrovič přijde o balon v moment, kdy gólman nebyl v bráně, takže mohl být takzvaný free goal. Bohužel se to nestalo, protože gólman, protože ho obránci stihli mu vypíchnout balon dřív, než vystřelil do prázdné brány. Samozřejmě by ji přestřelil, protože to už je klasika tady v tom klubu, že přestřelujeme branky, anebo nám to gólmani chytají. No každopádně Kanga. Bakary. Osman Bakary střílí na ten Koviče, ale bohužel se to nepovedlo. Kanga. Kanga je opět zase ve formě, ale teď se nepovedlo přihrávka. A nakonec máme tady poločas. A Červená zvezda bede. A Červená zvezda povede po poločase 1-0. Tak uvidíme, jestli tady Kráša dokáže se svým týmem ještě udělat nějaký ten feed shield, než nastane error Stankovič. Pozor, ježiš, co jsem to udlal. Dobrý, tak v pořádku. Není tuba jako tuba. Tak, Olenka. Tak, Bakary furt jde po balónu. No, a tohle mohlo být na Stankoviče, ale Stankovič zase chytá. Takže bychom skončili ve top 4, protože tam všechny ostatní měli, tuším, že nějaký ty 2-0 a tak podobně. Uvidíme, jak to dopadne. Lačič, výborně. Olenka vzal balón, který Lačič vypíchnul jednomu z obránců a tohle to bude mimo. Rána Lačiče, teda Olenky. Olenka střílel, Lačič mu přihrával. Kráša. Stankovič ho zastavil. To je absolutní katastrofa. No. Bakary. Bakary, není to gól. Ano tak, no tak, Olajinka bere míček. Samozřejmě, jako vždycky to nevíde.
Tak, dokonce to musel udlat Bakary na dvakrát, ale taky mu, ale nevyšlo mu to ani náhodou. Bum. Maky, maky, maky. Bakary. Osman Bakary. Tohle je střela, kterou bohužel míjí Bakary. Vide. Nebo White. Já nevím, jak se to teď přesně vyslovuje. Můžete mě když tak ukamenovat v komentářích. Pozor. Bakary. Bakary, to snad není možné. No, tak to je paráda. No, aspoň jsme vyhráli, za to, že jsme... Tak jo, teď mě zajímá ta statistika. My jsme druhý, no tak to je paráda, ale je to kvůli tomu, že máme o zápas mý. Ok, dobře. Nevadí, jdeme proti tomu do klubu, samozřejmě si to přepneme na Londýn. Budu doufat, že nahrávám. Nahrávám, dobrý. Nebaví mě to, tady to. Možná jsem si měl teda dát kariéru od 13. Teda co, teď mi je 13. No každopádně, no tak to je škoda. Olajinka. Olajinka to tam skut! Co to bylo za gól, kámo? To přeletělo celý hřiště. Já si myslel, že to nedá ten... Ale očividně hráči Trabzonsporu, to teda... Gólman Trabzonsporu to pořádně vyprodal. Tady to. Že by to zkusil Olejnka znova? Ne? Že by to zkusil Bakary, ale tohle nepůjde, ty krasotahy to málem neměl, kdyby nezasáhnul, možná by skončil... Možná by to skončilo i gólem, ale podle mě by to vyletělo. Ráda. Tohle bylo úplně mimo. Tak, Bakary jde podél autu a tohle to bude bohužel aut pro hosty. Paráda, další aut pro hosty a tohle z toho tady na to nesnáším. Tak. Dělej. Tak. No, proč se mi to nepřepne na Kangu? Dobrý. Mitrovič. Jinak, co se týče toho, tak v osmé lize, až postoupíme do osmé ligy, tak budu chtít trošku jak si vystřídat pár hráčů, co se týče sestavy, protože jim bude končit smlouva pod mým velení. Tady tu smlouvu mají do nekonečna, ale já nehodlám mít jeden na ten samý tým, což znamená, že v další sezóně vyjednáme nějaký přestupy. A uvidíme. Bakary. Bakary to zkusí a je to gól! Je to gól! Bakary to dokázal a Peter Olejnku zkusil napodobit, sice nedal úplně to, co chtěl. A počkat, další pokus, ale tentokrát to bylo vedle a podle mě by to ani nedal. Takže... Tak, tady to nedal a tady se to ani nedá. Olejnka. Lačič. Ale když to poslal až tam. Tak já jsem se nesvítím. Každopádně vedeme 2-0 nad Trabzonsporem. Tak dobrý, už jsme zpátky a teď se podívám, jestli to je opravdu... tak se nepodívám, paráda. Tak, zrovna jsem chtěl říct, že si pčíknu, tak doufám, že mi teď do komentářů aspoň napíšete na zdraví, protože... Tenhle ten týden by mohlo být každý den video, ideálně tady z té hry. A nebo jestli chcete, tak můžeme dát ještě zase 3-0, že bychom mohli dát zase video ze kariéry za Santiago Morning z Chile. A tohle to mě otahé. Mně se vždycky stává, že když jakoby, kopu hodně z úhlu a mám předehraný gomana a mám volný prostor pro gol, tak já vždycky minu. Branku. Mitroviče, nezastavuj se. Dobrý, tak to bude pro nás. Zkusíme takzvanou spartianskou taktiku. A to nám vyšlo.
Ale samozřejmě jako vždycky ti moji hráči jsou pomalí, než začnou sprintovat po tom, co získají balón. Tak. To je škoda, už jsem si myslel, že tam je. Nevadí. Tak už nahráváme 10 minut a to hrajeme teprve druhý zápas. Dneska bych to viděla na to, že dáme 3 zápasy, protože 3 zápasy jsou podle mě na jednu epizodu akorát. No a teď zvedeme 4-0. Easy. Obehrávka Golmana, no a Osmar Bakary znovu ukazuje svou třídu, samozřejmě ukazuje takovým stylem, který se jmenuje občůraný styl. Paráda tady přes obranu neprojde. A já nevím, kdo to byl, tuším, že to byl. Tak Bakary, ježiš, já to čtu Bakary, to je Bukary, ježiš, Maria, jsem na to hrozný. Tak tohle je škoda, ale. Tak tohle byl dobrý tah, který nevím, kdo předvedl, tuším, že to byl Lačič, když tak mi to můžete napsat do komentu, anebo jestli chcete, tak můžete na tomhle z tom videu udělat nějaký klip. A potom to třeba použít na nějaký donate u nějakých jiných youtuberů, protože u mě donate ještě asi tak 5 let neuvidíte. A začnu streamovat a vy mi můžete poslat donaty, tak to tady ještě minimálně 5 let neuvidíte. Samozřejmě. Ale no tak. Čtyři 90. minuta, já jsem spokojený, no a... Chceš se naučit německy bez... Tak, německy se aktuálně... Ale, jenom já se podívám, kdo to byl, jo, to byl Trabzon, ne Trabzonspor. No a teď jdeme proti Boca Juniors, jestli se nepletu. Takže jdeme hrát poslední zápas dnešní epizody a pak už se s váma rozloučím. Jestli se ptáte, kdy vyjde Cookie News, tak Cookie News vyjde, jak všichni víme, tak Cookie News vychází v Sudej týden v neděli a Lichý týden vychází v pátek, samozřejmě, tak tohle jedna... Není! To bylo těsně vedle toho. Ach jo, to bylo těsně vedle toho. No teďkon... Lichý týdne vychází v pátek, sudý týdne vychází v neděli. Samozřejmě já přemýšlím, že to udlám, takže vzhledem k tomu, že jsem začal, jsem jeden týden to neudlal, tak jsem to měl vydat ještě dneska, ale vzhledem k tomu, že tohle video není předtočené, jako vždycky, ale... Tak teď nevím, kde byl golman, ale tohle bylo docela efektivní. Kráša, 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 sprintíme, co? Nebude sprintit, sprintíme a zkusíme střelu. Mimo. Dobře. Samozřejmě Lenka. Pokud se ptáte, jestli vyjde ještě World of Airports, tak vyjde. A musím říct, že jsem ve hře World of Airport, mezi tím, co já tady budu hrát, tak vám povím příběh ve hře World of Airport. Já už jsem dokázal odemknout nový letiště, ale mám tam hrozný problém. Mám malý příjmy, malý letadla, nedokážu... dobře, 2-0. Nedokážu dobře utrácet peníze do různých do různý techniky a tak podobně. Takže pokud chcete mi pomoct... v tom, tak mi napište, jestli chcete vidět video ze hry World of Airport a můžete mi dát to, nějaký shoutout. Samozřejmě nevím, jestli je úplně ideální tady to dělat. Samozřejmě tak a teď se vrátím zpátky ke hře. Kráša přišel v balon. Jako na to, že Boca Juniors je o 3 celkový ratingy silnější, tak jsem na tom líp upřímně já, jo. Dělej sprintí, no, výborně, tak, dobrý, v pohodě. Tak jo. Tak jo, jdeme na druhý poločas a asi vítěznej poločas pro tuhle tu epizodu. A Kráša, dostane se! Kráš asi občůral, takzvaně.
jednoho z obránců. Ale no tak, Kanga, no tak co se děje? Co to bylo za gol, kámo? Ten golman, já nevím, co tam dělal, to je hrozný. Co ten golman tam vymýšlel? No tak to snad není ani pravda. Tak jo. Pozor, kráša. Není to gol. 60. minuta, 3-0. Já si myslím, že jsme jasný vítězové. Nesmíme to samozřejmě zakřiknout, ale podle toho, jak vidím... Hele, kráša. Hele, 4-0. Vítej. 4-0, no a vidím naši novou taktiku pro tuhle tu sezonu, kterou, když budeme hodně dobře využívat a hodně dobře spacovávat, tak, tak do 8. ligy postoupíme úplně s hračkou. Postoupíme úplně hračkově. Samozřejmě... Rosy. To je škoda. Jinak, proč jsem jezdil, jestli se mě ptáte, jestli... Nebo takhle. Jestli se mě ptáte, proč mám proč mám vypnutý zvuk, je to kvůli tomu, abych nedostal copyright strike, takže... A proč jsou vypnutý, proč je vypnutá písnička, to je taky kvůli copyright strikeu a... Nechci dostat copyright strike na začátku mojej kariéry, i když v podstatě já nejsem už na začátku. Já už 7 měsíců natáčím na YouTube. 7 měsíců. A za tu dobu jsem stihl nazbírat 102, no něco skoro, a za tu celou dobu jsem stihl nazbírat skoro 130 odběratelů, což je celkem slušný a máme tu konec. Takže dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní epizoda stavla. Že se vám dnešní epizoda líbila a pokud byste chtěli další díl, tak mi okamžitě, tak mi zanechte like, napište do komentářů a já se vám loučím. Děkuju za zhlédnutí a čus!